Tak co, Ondro, co plánujete v Loxone? Naše největší výzva asi teďkon je, že my vlastně pořád jsme vnímaný hodně v vlastně tom segmentu chytrých domácností. A teď hledáme vlastně cestu, jak vlastně tomu trhu vysvětlit, že Loxone se hodí i do nějakých komerčních projektů, prostě do nějakých výrobních hal a tak dále. A to vnímání vlastně, že to je ta hračka do domácnosti versus prostě ta věc, která obstojí v tom průmyslu, tak to je naše asi nejvíc aktuální výzva, kterou řešíme. A nějaká tvoje osobní výzva v rámci firmy? Teď se mi trošku rozrost tým a vlastně já jsem v Loxone začínal jako úplně, jako tehdy jsem tam byl sám a vlastně dělal jsem všechno, dělal jsem chvilku nějaký PPCčka, dělal jsem chvilku SEO, psal jsem článek a tak postupně vlastně jsem se dostal do role toho, dejme tomu, jakoby team leadera, takže naučit se vlastně vůbec nějakým způsobem nějaký projektový řízení a takovýhle věci, tak neříkám, že už to vím, trošku s tím plavu a teď vlastně ještě jak se mi ten tým rozrost a vlastně mám i lidi, kteří jsou remote vlastně na Slovensku a v Polsku, tak tohle to zvládnout, aby to fungovalo, to je asi moje aktuálně největší výzva. Viděla jsem, že máte nový areál, řekneš nám něco o něm? Vlastně letos se otevírá Loxone Campus, což je takový centrum automatizace, kde vlastně na místě, kde původně byl cíl naší firmy, tak vlastně se to mnohonásobně zvětšilo a přistavil se k tomu i hotel, přistavil se k tomu wellness, velký jako areál pro nějaký semináře a přednášky a tak dále. Jo, určitě doporučuji každému se tam podívat, je to normálně přístupný, můžete se tam ubytovat, dát si tam skvělý jídlo v restauraci a perfektní na tom je ta atmosféra vlastně, kde vzniká takový hub, kde jsou lidi třeba z Indie, lidi prostě z různých jako koutů světa na jednom místě a je to fakt prostě, když jsem před lety koukal na to, na ten kampus toho Google, já jsem si říkal, tyjo, to je boží firma, tak dneska tohle to prožíváme jako sami a je to fakt skvělá každá příležitost, když tam můžeme být. A máš pro nás nějakou marketingovou radu, která ti vždycky funguje? Keep it simple. Většinou ty nejjednodušší řešení jsou ty nejlepší a dneska vlastně jsme tady taky měli nějaký přednášky, kdy já si nedovolu představit, že bychom něco měsíc testovali a pak prostě si to vyhodnotili a zjistili, že to třeba vůbec nemělo cenu, takže my většinou do toho jdeme trošku jako po hlavě a buď to prostě zjistíme za týden, že to vůbec nikam nevede a tak zkusíme něco nového, než prostě vymýšlet spoustu jako složitostí, jak vyladit nějaký detail. Tak moc děkujeme.